Ahoj, dneska jsem tu já, Míša, toto je, já vím, omlouvám se, že to natáčím na posteli, ale já jenom potřebuji natočit takovou rychlovku, protože dlouho nebylo video a já jsem se rozhodla, že by mohla něco natočit s gumičkama. Já prostě omlouvám se, no, že to natáčím na posteli a za chvilku budu se spát, no. Tak. A budete psát do komentáře 1, 2 a tak dále. Takže 1 je 4lístek a kytička. To bude jakoby, kdybyste chcete 1, tak napište, jestli chcete 4lístek a kytičku, napište 1. Se dělají jakoby skoro stejně, takže tak. 2 je dýně, 2, 3 je banán, 4, to budete možná chtít, je kočka, zelený oči kočka. Počkej. To je... Jo, teď tohle je 5. je Angry Birds. Je ptáček nějaký. To je 5. jo. Takže 1., 2., 3., 4., 5. A poslední je taková divná kytka. Je, počkejte. Divná kytka. Tak. A to je... no to je... Takže... 4lístek a kytička je 1. 2, 3, 4, 5 a 6. Tak napište do komentářů a ahoj!